Ne, špatná volba. Posraný. Jo, dobrý. Ani jenom jsem se netrefil. No tak jo, trefil. A i tak, tohle jsou nějaký divný killy, toto vždycky. Jsme prohráli. Posraný. Šest, devět, slabota. No ale už je level 3. Kolik mám bez peněz, sakra. Jsem se 300 GP, tak něco koupím. Ať vám můžu dokázat, že jsem to pochopil, ne systém. Já si koupím ten lepší zásobník. Čekat. Run. Reload. Jo, si fiším reloadem, to by se mohlo hodit. Confirm. Accept. A equipnul se mi nebo ne? Equipnul. Tak je správná počištěná výslovnost. Equipped, jo. Tady bych chtěl... Red dot, tady je red dot. Accept. Tu mám, weapon tag, tu nic. Objective. Trošku vylepšenej. Jo, tuhle mapu moc rád nemám. Ups. To bylo neplánovaný. Jo no, tahle mapa stojí za hovno. Dobrý rozštěp. Udělám pro vás. Piš. Hele, file proti mně. Juuu. To musím využít. Asistence vohou. Ne, takhle přes kouřák fakt střílet nehodlám. Jo, dobrý. Ťuk, ťuk. Kolik zase 0,2? Ach jo. Ono to asi vypadá tak, že ono to ty týmy rozhazuje zcela náhodně. Hečám, jo. What the fuck? Co to kurva bylo? Ne, hackovat to nebudu. Půjdu dolů. Sakra, mám ten mikrofon v hubě, pardon. Tady nekempel nějaký frajer. Já jsem vám ho trochu vyžral, sorry, Yoshi. Je mi jasný, že vás to asi moc netrápí, ale i tak.
Zvlášť, když mě neslyšíte, že? Rychle pryč. Kde jsou, sakra? Dálus. Moji nechtěl takhle. Ty nevím, který z nich to přežil, sakra. No jo, dobrý. Jak jsme se oba nemohli trefit do sebe prostě. Ani jeden. Au. To bolelo. Radši jdu. A nahoře je to hnusný. Totální... Au. Aha. Totální random spam. Ale dal jsem ho. Jo, skvělý. Jo, tak to bylo taky profesionální. To mega. Teď jsem hodně dole teda. Rychle pryč, ty vole. Tak ne. Koupí raketomet. Tafa? Tak hlavně neumřít. Jo, skvělý. Ne. Tak jsem měl, já jsem měl vlastně taky na, už na hard suit. Jsem tak proběhnu a postřílím. Wow. Jo. Má 50 života. Já do něj začnu střílet jako první a on to stejně ještě dá. Jo, on měl teda víc, no. To, že na 50 jsem mu dal já, ale i tak, ty vole. What the fuck. Tohle mě občas sere na téhle hře.
Tady bez... To je vyrovnaný docela. Já jsem moc nepřispěl teda k tomu. Shit. Jako vždycky. No a to bude konec. Takže jsme si hodinku zahráli a já jdu renderovat. Nebo zahráli, no tak já jsem si zahrál a vy jste to sledovali. Skoro jsem se dostal na level 3. Takže tím se loučím a...